Ano, přesně tak. První teaser trailer na film Doctor Strange je na světě. Na internetu se objevil 12.4.2016. Pokud jste jej propásli, neváhejte a podívejte se na něj i s českými titulky, které jsme pro vás vytvořili. My si jej jdeme podrobně rozebrat. Nejprve vás ale zasvětíme do příběhu. Na počátku příběhu byl Benedict Cumberbatch alias Stephen Strange světově uznávaným chirurgem. Arrogantní, skeptický, avšak geniální a zručný, byl spokojen se svým životem a přitom si myslel, že nemá o co přijít. Vše se však změnilo v jediném okamžiku, který představuje právě autonehoda na začátku traileru. Příčinou bylo nejspíše řízení pod vlivem alkoholu, jelikož se zde objevila i scéna se Stephenem Strangem ve stejném smokingu popíjejícím whisky. Tato scéna měla za následek poškození nervové soustavy v jeho rukou, což mu znemožnilo dále vykonávat práci chirurga. Například zde můžeme vidět jeho zohavené, třepající se ruce. Přišel tak o svou práci, uznání i sebedůvěru a rozhodl se najít nový smysl života tím, že se vydá do Tibetu za tamními mnichy. Při pobytu zde se setkal s Tildou Swinton, která zde stvární postavu The Ancient One, neboli Prastarý. V komiksech byla tato postava zobrazována jako stovky let starý muž, který se následně stal mentorem doktora Strange. Očekáváme, že podobný děj se bude odehrávat i ve filmu. Jeho cesta za ovládnutím magie a prastarých sil ovšem nebyla snadná a narazil během ní na spoustu překážek. Nakonec se zdárně stal mocným mágem a začal své schopnosti využívat v boji se zlem. Jednoho z jeho nepřátel si zahrál Mads Mikkelsen. Postavu, kterou stvárňuje, zatím nedokážeme identifikovat, protože se nepodobá žádnému z doktorových komiksových nepřátel. Podle traileru ale víme, že jeho schopnosti jsou velmi nebezpečné a se svými společníky to doktorovi pěkně zavaří. Jednoho z komiksových zlosinů však ve filmu uvidíme. Zde ale bude vystupovat na straně dobra, jakožto doktorův mentor a přítel jménem Baron Mordo, kterého herecky stvární Chiwetel Ejiofor. Avšak možnost, že se později obrátí na stranu zla, je stále otevřená. To by bylo k příběhu vše. Nyní se vrhneme na rozbor všech scén traileru. Jak jsme se již zmínili, první scéna nám ukazuje záběry z doktorovy osudné autohavárie. Ve zvukovém podkladu slyšíme hlas barona Morda promlouvat přímo ke Stephenu Strangeovi. Po nástupu neobvykle černého loga Marvel se zde objeví první momenty z Tibetu. Zde můžeme spatřit taky Stephenovu poraněnou ruku. Další scéna se odehrává opět krátce po nehodě, kdy doktora Strange odvážejí na nemocniční sál. Je zde i krátký pohled na herečku Rachel McAdams v roli sestřičky, která měla se Stephenem před nehodou jistý vztah, ať už pracovní či partnerský. Dále se prolínají dvě časová období. V jednom nám ukazují Stephena Strange jako chirurga a ve druhém jeho stav po nehodě. Po záběru na tibetský chrám se nám poprvé ukáže baron Mordo. V pozadí navíc poprvé promlouvá sám doktor Strange. Můžeme si všimnout jeho atypického amerického přízvuku, který se musel Benedict Cumberbatch, jakožto britský herec, pro účely filmu naučit. Tady prvně vidíme zmíněného prastarého, v tomto případě spíše prastarou, a příchod Stephena Strange do chrámu v doprovodu barona Morda. Na podlaze též můžeme spatřit možný symbol Tesseractu, včetně kamenné prostoru uvnitř. Teď teprve začíná ta ohromující část traileru, a to doktorovou první lekcí magie, na které The Ancient One vyjmula ze Stephenova těla jeho astrální formu. Zde přichází náš již zmíněný antagonista neznámého jména. Podle záběru jde vidět, že jeho síla je opravdu velkolepá a s lehkostí ohýbá prostorem uprostřed katedrály. V dalším momentu je doktor Strange stojící na úbočí hory, pravděpodobně opět při jedné z jeho prvních lekcí. Ke konci celého traileru uvidíme The Ancient One, která Stephenovi opět zamotává hlavu. Marvel nám dále poskytl opravdu grandiózní záběr na doktora Strange cestujícího skrze dimenze. Podle nás však tato scéna nenavazuje na tu předchozí, jelikož zde má na sobě Stephen, na rozdíl od předchozího záběru, plášť. Dovednostmi své mentorky je natolik uchvácen, že před ní klekne na kolena a prosí ji, aby jej učila. Po příchodu oficiálního loga Doctor Strange spatříme již zkušeného Stephena vystupovat do svého doupěte Sanctum Sanctorum. Na film si budeme muset počkat až do letošního listopadu. Zatím žádný trailer v nás nezanechal takový tajemný a mystický pocit. Těšíte se, až uvidíte doktora Strange v plné parádě? Dejte nám vědět v komentářích. Peggy 500, only for the ancient ones.